Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 67. 47. 70. 30. 35, 3, 25, 79, 76, 10, 56, 73, 54, 28, 80, 16, 12. 64, 65 a číslo 43. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 0, 0, 1, 2 a 8. Výhercům blahopřejeme.